A jsme tam. Teď jsme přijeli, hele, zamykám. Rum dneska by šel, ne? Radši to šatlo, Zlato, ale já mám strach, že v našich videích jako budu vypadat jako alkoholik. tak aspoň je to reálný. Materna Tomáš. To ještě nemáme, to je pravá bohemka. Na ruky. 10 hodin a 11 minut posálené. Co se stalo? Skupinky. Zlato, pojď dolů. Chceš pomoct? Ještě jsem docela čahoun a mám ty dlouhý nohy, jo. Proč to šampaňský dávají na začátku? Nabijete, pak mu dáte příkaz, řeknete něco jako hop. Vy odstartuje toho houba. Vyletí to. Tady máte nějaký styčný body, takový ty kužely. Střílet na houby, jo. No. To je ochránce přírody. Dobrý. Behind the scenes. Hezky. Hany, ale jako buď vtipná, když teďka točím. Neumím. Hej, vy jste buď hrozně malý, nebo Lukáši, ty jsi hrozně vysoký. Zlato, máš to opačně, opačně. Tak, tak. A špičku, zastrč nejdřív špičku. Tak a zacvakni, tak. Tohle je náročný. Nezacvakuj tak brzo. Vystit Zlato k sobě. Tak. Sám neřekl, že střílím závodně. A je. Luky, ještě ti to střílí. Ty jsi prdel. Jenže ty si prdel sám ze sebe neuděláš, že by si tam nastříhal, přiblížil teďka tu pusu a tak, že jo? Nabijeme patronku, jo? Vystřelím. Ježiš, to je super. Takže krásně. Jsem nejhorší, je to dobrý. Jsi dobrý. Vaším úkolem je stejně jako na té sportce. Mířit. Jsou tam? Jsou tam! Jo! Mamka v těch sluchátkách. S tou šálou. To je rostomý. Nádherný, nádherný. Ne, na druhou stranu, protože... Jako budu se bát, až budeš mít zbraň, víš co, v ruce. A budeš na mě mířit. Takže mě nese. Pomalinku v klidu. Směnu na soutěžní položku pálit. Opravdu jsem něco fakt chcel. Jseš dobrý. Doufám, že budeme pít ten večer turnerům, co tady vyhraješ. Desítka, nej desítka. Nemá desítka. Tak jak se vám líbily ty úvodní disciplíny? To vem, ty chceš slyšet na kameru, že jsi první, veď. Jsi zlá. Hezky. A polipky diváků, ne? Jo. Děkuji. To je pořadí sportovní pistoli. Je to manželí Ruby, tady Jitka nám povídá. Je tohle normální. A vítězem je Tomáš Materna. Tak já všem vítězům gratuluji, obzvláště Tomášovi Maternovi, kterým si teda příště rozmyslím. Není ti to blbý, není to blbý. Na 251 tak si za papu.cz